Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Fear Perseus Mandate DLC. Doufám, že si videjko užijete, že počilujete a enjoy, jdeme na to. Trochu komplikovaná rodina, brácha ho kuchnul, no. Tak. I want the vault open and us out of here in 5 minutes. You don't want to do that. Sir, Paxton Fettel has entered the area. Ignore him. Get the vault open. Ignoruj ho. I said ignore him. A je. Není dobrý ignorovat Paxtona Fettela. Seal the exits. Don't let him get away. Ne, neuteču, já to nejsu. Ah, shit, ty rodina není komplikovaná. True, Jane, true. Advance on target. Closing in. Co mi tam máš ten granát, ty šmejde, ani ne. To kam až ho zahodilo. Počkej, on zmíní, že pak jsem vstoupil. A je. Did we get him? Evacuate the area. Je docela rušný řev. Co je v tom valutu? Aha. What the? Where did that come from? Jo, tam jsou tyhle svině. No, tyhle nemám rád, to vám možná klidně pomůžu. Radši střílet do vás, než tady ty nevítané žebráky. Hej, co po mě střílíš, ty vole, teď jsem ti helfnul. Nevděčný zmetek. No. Ježiš, neřvi ženská. Rozbilo mi to tady cestu. No. To je ten valut asi, jo. Co jste to zas vypustili? Tak, kam můžu dolů? Buď tady. Anebo tady, což je stejně sem. Super. Nějaký žebřík, ať může pán dolů, ne? Tak, jo. Ajajaj. No. Další, co jste si vypustili? To jste si tu užili. A teď jak, abych po vás ty sračky uklízel. Point. I did warn you. This is not your affair. Leave.
A jako není to moje záležitost, ale... Hele, když už jsem tu, tak co mi jinýho zbývá? A ty šmejde. Pěkný chlazení. Co to na mě bude čekat? Zase nějaká turetka malá. Ještě. Co už, když odjel výtahem, tak tady bude žebřík, ne? On odjel nahoru a já lezu dolů. A to je point. Aha. OK. No jistě, Rudok. Granátomet. Jiný typ vojáků. Okej. Říkám, kde máme Duma, Berko, děkuji, děkuji za subíka. Od Anonymous. Anonymous Gifter. Takže anonymní budárci, děkuji za subíka pro Berka. Jo. Na, žr. Stačilo, nebo ještě žije? Stačilo. 140 hápek, nice. Uu,
reflexy. Ej, žrádlo. Rozdýchal to? No, vypadá, že asi ne. A, Jane, děkuji za jeden bytík. A, okay. Rozdýchal. To je v prdeli, vole. Ty dveře se zavřou zrovna když. Jaj, tam hodím granát. A, už to skapalo. No. 614, jo, rotačák, ten se mi líbí. To je, kam to vůbec dolezlo? Z vrchu. Kam se jde dál? Dobře. To pokračuje, rotačák mám. Krásných 200 nábojů navíc. Ej, ten pancéřovaný neřád sežral hodně výbušnin. Tak, vy už jste mínus. Dej to sem. Jo, tohle je ta chodba z... dobře. Jo, dobré, pěkný koridor. Spojilo se to. Tak. Ať co to tam je opřený, jo, to je samopal. A co to máme? Jo, checkpoint. Je tu něco? Udry tým není plně stopy, dobré. Tohle je nějak otevřené zvláštně, je tu něco? Ne. Si už mi poboostovali HPčka a zpomalení dostatečně. Hajzliky. Než si žene. Jsem se vyhýloval. Člověk se hýlne a už jsou tam další. Tak, zamčeno.
Tím pádem jediná možná cesta. Today special. Kill or be killed. Je dnešní specialitka. Checkpoint. Už se blížíme do finále. Jakž to je poslední kapitola. Ta sedmička. Tohle není špatná puška, ale střílí v dávkách po třech, když... Ano, poslal jednoho, no. Zabij ho, se musíš obtěžovat návratem. Ojojoj. Je jedno chcípáčka. No pojď sám. We got him. Target marked. Surround him. We got him. Move in. Máš to. To má místo hnáty nebo co? Ne, drží to pevně. Jo, výbušná gana. Tak. Jo, rtačák. Kaš, laser. Perfekto. Moje nyní. Kládaj checkpointu. Yes! Ej, ten finální šmejt byl tuhý. Jeden medkit. Jo, to seš ty. Ukáž. Zici granátomet. Když tam leží, tak si ho radši vezmu teda, no. No. No jistě. Ahoj, kamaráde. Už nežiješ? To je další, nebo to je furt ten samý? Ale tak či tak už to chcíplo.
Moc nábojů nedonesl. Co máš? Tam se nedostanu. Okay. Takže musím tam spodem. A vedečko. Tu ještě něco, když tady už je mi to asi k ničemu. A větší baterku do baterky by to chtělo. Oj. No, hoď tam to. Ono to hnedka rýpne kulomet. No, co mám? Tyhle mám. Ještě to žije. Já si to rozbiju sám. Co ještě zase šije. A tenhle je minus. Tento je minus. A vrtulník je náš, nebo je jich? Asi bude naše spíš. Takhle ti mají dobrou lůžku. A přes ten... se s ten dým docela houby vidět. Vymláceno. Bohem, neřádi. Ještě rotačák zůstal. Odemčené bonusové mise. You did real good, son. Team's gonna need a new lieutenant after this. I think Chenin wanted to be you. Vlastně ho Chen to nerozdýchal. Dámy a pánové, tady to aktuálně zapíchnu, doufám, že se vám videjko líbilo, nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a na viděnou u dalšího videa.